V médiích se opakovaně objevují zprávy o tom, že podnikatelé v Česku ruší své živnosti daleko víc než v jiných letech. To, jestli tento trend zaznamenali i na Vsetínském obecním živnostenském úřadě, jsme se ptali jeho vedoucí. Od ledna do toho 4. dubna, když to tak vezmeme, tak jsme vydali 1254 rozhodnutí o zrušení živnostenského oprávnění na žádost živnostníků. Hlavním důvodem bylo to, že jim byly přidělené datové schránky ministerstvem vnitra ze zákona. A to bylo tím hlavním důvodem pro zrušení živnosti. Mnozí totiž ani nevěděli, že ji stále mají a kdysi ji přerušili. Přidělení datové schránky ze zákona tak bylo poslední kapkou pro rozhodnutí ji zrušit a to se projevilo i ve statistikách. Za rok 2022 jsme zrušili na žádost podnikatelů pouze 303 živností, vydali jsme rozhodnutí 303, kdežto teďka do toho 4. dubna už jsme vydali 1254 rozhodnutí. Situace se odrazila i v návalech lidí na Vsetínském živnostenském úřadě, který musel žádosti vyřizovat. Aktuálně se situace už uklidnila. Dá se říct, že teda tady na Vsetínsku se ty informace o tom, že lidi houfně ruší živnosti kvůli tomu, že vlastně neprosperujou, jo, de facto jako, že se blíží ke krachu, tak to se tady nepotvrzuje. Prozatím ne. Opravdu jsme měli pouze rušení živnosti v souvislosti s datovými schránkami, naopak opět chodí zase další mladí živnostníci, kteří se registrují. Ten trend bych řekla, že odpovídá i loňskému roku.